Takhle to má mít, jo. To jsou věci, které člověk nemusí brát vážně vůbec, víš? Četky. Jménem těch, kteří už nejsou mezi námi, zapalujeme tento symbolický oheň. Thank you.
přestaňte jásat a hrát. Odešel nám už navždy, náš verný kamarád. Nikdo nebude slyšet, posadě jeho hlas. Nikdy už nepřijde o ten, do chaty mezi nás. No je okolí stane, kde dřív měl já to asi. Nás odpadou vlajka černá, věští na posudu hně. Zdálý hlas vodu doleva, vzpomínkou na tebe ochu, dali v ní naše píseň. Postaňte kamarádi, přestaňte jásat a rád. Odešel nám už navždy, náš velký kamarád. Nikdo nebude slyšet, osadě jeho hlas. Nikdy už nepřijde o ten, kdo chatí mezi nás. Kamarádi, vítám vás na 64. výročí naší vzpomínky na zemřelé kamarády. Nejprve vzpomeneme na ty, kdo nás opustili v uplynulém roce. Byli to Béďa z posady Luňák, George ze Spojených tramských osad Monzun, poslední člen osady Vavasač, kamarád Pavouk, z osady Netopír, kamarádka Jarka a kamarád Komín, z osady Antares, Laďa Hanák, z osady Rovers, kamarád Ervin, z osady Dechťárna, kamarád Dechtík, z Lišenských zpěváčků, kamarádka Hela a kamarád Ivan, z osady Blackfields, Žandec, z osady Jeseder, kamarád Voko, z osady Roháči, kamarád Bejček, z osady Tornádo, kamarád Ika, z osady Bobři, kamarád Pen a ze Zlatého údolí, malý Charlie. Vzpomeneme dneska na ně na všechny chvilkou ticha a jejich jména vyslovte jen ve svých myslích, protože tady u Maxova kříže dodržujeme staré tramské tradice a jména kamarádů nevyslovujeme. Za všechny ty, co už mezi námi nejsou, vám děkuju. Začátkem září minulého roku byl v televizi promítán 13-dílný seriál s názvem Zvláštní znamení touha a s podtextem Historie
českého trampíku. To slovo českého mě trochu překvapilo. Protože, ať se na to dívám, jak se na to dívám, trampín byl odjakživa československý. To taky z toho vznikla myšlenka československých potlachů. Taky mě překvapilo, že v seriálu, který byl uváděn jako trampský, se hodně mluvilo o tábornické unii. Možná, že to zavinila ta zkratka TO, která je stejná pro trampskou osadu i pro tábornickou osadu. Neznalost však ale neomlouvá, protože trampové jsou trampové a táborníci jsou táborníci se svými tábornickými školami a ze sluneční pasekou. Na Ostravsku, na Tišnovsku, na Blanensku, Vyškovsku, na Brněnsku s Moravském Krasu, na řekách Svitavy a Svratce, na Bílém Potoce, na Třebíčsku, na řekách Jihlavce, Rokytné a Oslavce, slovenští kamarádi v Bílých Karpatech a na Dunaji. To všechno v seriálu nebylo, nebo bylo zmíněno jenom velice okrajově. A tak si myslím, že ten seriál podává na tramping velice, velice zkreslený pohled. A že v tom štábu, který to připravoval, chyběla jedna velice důležitá osoba, a sice trampský poradce. A končím tímto naše letošní zhromáždění. Ahoj. Ahoj. Ahoj.